3 minuty ve váze do 70 kg. Jako první šedý roh. 18 let. 70 kg na váze, 15 vítězství, 9 porážek, 1 jediná remíza. Za 5 Jim Levoča, přivítejte Dominik Toporter! Jeho soupeřem pro dnešní večer, 19 let, 70 kg na váze, více jak 20 amatérských startů, pravidelný účastník kempu Ankos MMA a obdivovatel ruského stylu MMA. Dámy a pánové, za MMA Monster Gym Praha, Antonín Berek! Před námi je utkání ve váze do 70 kg. Dva mladí bojovníci, kteří už ale mají zkušenosti z klece a mají zkušenosti z četných zápasů MMA podle amatérských pravidel, tak jsou připraveni jít proti sobě 18-letý Toporce, 19-letý Beck. Vidíme, že Antonín Beck okamžitě jde do středu klece, bude si chtít prosadit právě ten svůj styl. Začíná pěkným low kickem. Porcer má dobrý pohyb, ale hodně tam vysouvá tu svoji přední nohu, která se vyloženě říká low kick. Krásné háky od Beka, ale to Porcer to pochytal, dává si pozor, zatím dobře drží tu vzdálenost. Beck ten takedown zatím teprve plánuje, vypadá to, že si to bude chtít s Dominikem pinknout na chvíli v postoji, ovšem ten ve svém posledním zápase na IAF 4 ukázal velice soustředěný výkon, tak uvidíme, jaké sebevědomí mu to dodalo do toho dnešního duelu. Je vidět, že Dominik Toporcer opravdu za ty poslední dva roky, jak ho sledujeme na I Am Fighter nebo Street Fighter, tak skutečně vyzral a posouvá se dál. Skutečně ta poslední výhra nad Martinem Lloydou byla dosti přesvědčivá, ale i tak je podle sázkových kanceláří Antonín Beck poměrně velkým favoritem. Vidíte, že Beck tam využívá toho, že Toporcerovi padá ta zadní ruka, takže ten přední hák mu tam už prošel, no a právě po úderu jde do takedownu. Je to tady. Toporcer je dobrý na zemi, už nám ukázal, že dokáže být aktivní také ze zad. Což se tady také snaží udělat, ale Beck se na to dává pozor. Beck si bude muset dávat pozor na oddělení té ruky, protože Toporcer už si tam zvedal nohy, že by mohl přejít do armbaru. Ale zástupce Monster Gymu to dělá dobře, že tlačí Toporcerovou hlavu na plativo. Krásně se tady narovnává, poslouchá svůj roh, protože je přímo před ním. Vždycky tady vytáhl údery a snaží se vysypat, Toporcer to všechno chytá, ale už tam není aktivní obrana a je konec, tak tohle už bylo zbytečné. Od Antonína Becka. A máme tady konec pod dohledem Carlose Vémoly, který to měl opravdu z první ruky, tedy Antonín Beck. Po 2 minutách a 20 vteřinách vítězí v prvním kole na TKO a ukončením rozhodčího zástupce MMA Monster Gym Antonín Beck! A tohle přesně chceme vidět, i trenér Antonína Becka tam se snažil zdůraznit svému svěřenci, aby se už uvolnil, aby se uklidnil, že už má po zápase.